Na tebe, národe český a moravský, vlasti milá, zapomenouti také nemohu při svém již dokonalém s tebou seloučení. Nýbrž k tobě se nejpředněji obracejíc, tebe, pokladů svých, kteréž mi byl svěřil pán, nápadníkem a dědicem nejpřednějším činím, příkladem některých bohatých měšťanů římských i králů jejich pomezních, kteříž umírajíce dědicem věcí svých obec římskou, vládu okrlšku zemského ujímající, kšafty svými nařizovali. Věřím i já Bohu, že po přijítí vychřit z hněvu hříchy našimi na hlavy náše uvedeného, vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí, o lidé český. A pro tu naději tebe dědicem činím všeho toho, co jsem koli po předcích svých byla zdědila a přes těžké a nesnadné časy přechovávala, nýbrž i v čemkoli dobrém skrze práci synů mých a požehnání boží, rozhojnění jsem přijala. To všecko tobě zcela odkazuje a oddávám, zejména napřed, milost k pravdě boží čisté, kterouž nám před jinými národy prvé službou mistra Husa našeho ukazovati začal pán a kterouž on s pomocníkem svým i jinými mnohými věrnými Čechy krví svou spečetil a od níž antikrist na onen čas chytrostmi svými na sněmu bazilejském, teď pak mocí válečnou ukrutnou, tebe by odvedl, já pak syny svými, kteříž za světlem jíti chtěli, posavát se přidržeti, jsem hleděla. Tvéť, to jest dědictví, tobě před jinými národy dané, o vlasti milá. Ujmiš se zase práva svého, jako svého, když tobě milosrdenství prokáže a pravdě své průchod navrátí pán, slitovník tvůj.